Kostel plný motorkářů mají faráři málo kdy. V Praze Hájích se to ale dnes podařilo. Do lavic tu usedla více jak 60 milovníků rychlých strojů. Žehnání motorkám slibuje ochranu na cestách před haváriemi. Máme doveď nás cíli. Motorkářská mše se letos konala už po 6. Děláme to hlavně pro kamarády, aby jsme zazpomínali na ty, kteří mezi náma nejsou, zazpomínali a hlavně, aby jsme se zamysleli před každou cestou, jak rychle, kam chceme dojet. Česko je v počtu úmrtí motorkářů na špici. Mezi nejčastější příčinu smrtelných nehod patří rychlá jízda a nezvládnutí stroje. S drobnými karamboly má ale zkušenost téměř každý. Loni se srnkou. Padnul jsem 2krát, ale nic moc. V garáži před 6 lety, ale to je se upad, to je dobrý. No a pak mě jeden kamarád dobrý se střelil, takže dobrý. Byl moc rychlý a neuměl to. Ministerstvo dopravy teď připravuje věcný návrh zákona o autoškolách, který získání řidičáků na motorku zpřísní. Například by tam mělo být více praktických jízd. Při zkoušce té závěrečné by ten uchazeč měl jet na vlastním motocyklu a podobně. Vina ale může být i na druhé straně. Za zhruba polovinu střetů aut a motorek mohou řidiči osobních vozů. Nehody ale dopadají daleko hůř pro motorkáře. Pro televizi Barrandov Lucie Boháčová.